Dnes není tak teplo, jak bylo včera. Dnes už není takové teplo, jako včera. Dnes už není takové teplo, jako včera. Dnes už není takové teplo, jako včera. Mají palto ní takový dlinné, jak tvoje? Můj kabát není tak dlouhý jako tvůj. Můj kabát není tak dlouhý jako tvůj. Můj kabát není tak dlouhý jako tvůj. Český jazyk taký тяжеły, как německý. Čeština je stejně těžká jako němčina. Čeština je stejně těžká jako Němčina. Čeština je stejně těžká jako němčina. дом, в котором живет его тетя, такой же старый, как и дом, в котором живет его дядя. Дум, в котором бедли его тета, есть СТЕЙНЕ, СТАРИЙ, ЯКО, дом, в котором бедли его Дум, в ТЕРЕМ, бедли его тета, есть не как дом, в котором бедли его стриц. Dům, ve kterém bydlí jeho teta, je stejně starý jako dům, ve kterém bydlí jeho strýc. Jeho kvartira není tak rozkošná, jak jeho, no ona na mnoho Jeho byt není tak luxusní jako její, ale je mnohem větší. Jeho byt není tak luxusní jako její, ale je mnohem větší. Jeho byt není tak luxusní jako její, ale je mnohem větší. John není takový bogatý, jak Don, no on mladší i na mnoho Johnny není tak bohatý jako Don, ale je mladší a mnohem šťastnější. Johnny není tak bohatý jako Don, ale je mladší a mnohem šťastnější. Johnny není tak bohatý jako Don, ale je mladší a mnohem šťastnější. Vaš. Můj pes není tak přátelský, jako ten váš. Můj pes není tak přátelský, jako ten váš. Můj pes není tak přátelský, jako ten váš. Вы можете есть столько, сколько хотите. Можете есть, колик хотите. Можете есть, колик хотите. Можете есть, колик хотите. Fotbalný mační uvlikatelný jak Fotbalový zápas není tak vzrušující jako hokejový. Fotbalový zápas není tak vzrušující jako hokejový. Fotbalový zápas není tak vzrušující jako hokejový. Tento hotel není tak levný, jak jsme očekávali. Tento hotel není tak levný, jak jsme očekávali. Tento hotel není tak levný, jak jsme očekávali. Результаты эксперимента были не такими плохими, как они Výsledky experimentu nebyly tak špatné, jak očekávali. Výsledky experimentu nebyly tak špatné, jak očekávali. Výsledky experimentu nebyly tak špatné, jak očekávali. Je ta cepočka takáže dragá je, jak můj braslet. Tento náhrdelník je stejně drahý jako můj náramek. Tento náhrdelník je stejně drahý jako můj náramek. Tento náhrdelník je stejně drahý jako můj náramek. Nový kinoteatr v našem rajoně Nové kino naší oblasti je mnohem větší než staré. Nové kino v naší oblasti je mnohem větší než staré. Nové kino naší oblasti je mnohem větší než staré. On je jedním z v мире. Je jedním z nejnebezpečnějších zločinců na světě. Je jedním z nejnebezpečnějších zločinců na světě. Je jedním z nejnebezpečnějších zločinců na světě. Něský prospekt na mnoha krásivě, č naše ulice. Městský prospekt je mnohem krásnější než naše ulice. Něvský prospekt je mnohem krásnější, než naše ulice. Městský prospekt je mnohem krásnější než naše ulice. Náš, takoj balšoj, jak váš. Náš dům není tak velký jako váš. Náš dům není tak velký jako váš. Náš dům není tak velký jako váš. Je to samá vkusná historie, co ja когда-nišel. To je ta nejchudnější historka, jakou jsem kdy slyšel. To je ta nejchutnější historka, jakou jsem kdy slyšel. To je ta nejchudnější historka, jakou jsem kdy slyšel. Tramvajné systéma tak ona byla systém již není tak spolehlivý jako dříve. Tramvajový systém již není tak spolehlivý jako dříve. Tramvajový systém již není tak spolehlivý jako dříve. Jaký u těbe rost? Ty vyšší, než je. Jak jsi vysoký? Jsi vyšší než já. Jak jsi vysoký? Jsi vyšší než já. Jak jsi vysoký? Jsi vyšší než já. Она чувствовала себя такой же сильной, как ее брат. Цитила се стейне сильна, как и ее брат. Цитила се стейне сильная, как и ее брат. Цитила се стейне сильная, как и ее брат. Мы отправились раньше, чем вы. Одошли сме дріве, на ви. Одошли сме дріве, ви. Одошли сме дріве, ви. Он был осторожнее, чем я. Byl opatrnější než já. Byl opatrnější než já. Byl opatrnější než já. Tento <tudují> student самый nejvnímatelnější v naší skupině. Tento student je naší skupině nejpozornější. Tento student je v naší skupině nejpozornější. Tento student je naší skupině nejpozornější. Mně nužno palto potěpleji. Potřebuji teplejší kabát. Potřebuji teplejší kabát. Potřebuji teplejší kabát. On takže ustal, jak i ty. Je stejně unavený jako ty. Je stejně unavený jako ty. Je stejně unavený jako ty. On byl jedním z samých opětných robotníků na fabrice. Byl jedním z nejskušenějších pracovníků v továrně. Byl jedním z nejskušenějších pracovníků v továrně. Byl jedním z nejzkušenějších pracovníků v továrně. Lepší pozdě než nikdy. Lepší pozdě, než nikdy. Lepší pozdě, než nikdy. Lepší pozdě, než nikdy. Она была не так привлекательна, как моя жена. Не была так аттрактивней, как моя жена. Не была так аттрактивней, как моя жена. Не была так атtractivejnii, как моё жена. его работа не такая тяжелая, как Jeho práce není tak těžká jako ta moje. Jeho práce není tak těžká jako ta moje. Jeho práce není tak těžká jako ta moje. Он был самым старшим в семье. Был наистарший в родине. Был наистарший в родине. Был наистарший в родине. В море плавать легче, чем в реке. Плавать в море ес насчи, не жреце. Плавать в море ес насчи, пеш в песе. Плавать в море ес насчи, не жреце. Это самая маленькая комната в нашей квартире. Toto je nejmenší pokoj v našem bytě. Toto je nejmenší pokoj v našem bytě. Toto je nejmenší pokoj v našem bytě. Učeníky napsali diktant. Studenti napsali diktát. Studenti napsali diktát. Studenti napsali diktát. Můj druh pomohl mě řešit těžkou zadaču. Můj přítel mi pomohl vyřešit těžký problém. Můj přítel mi pomohl vyřešit těžký problém. Můj přítel mi pomohl vyřešit těžký problém. Já vyučil stih. Naučil jsem se verš. Naučil jsem se verš. Naučil jsem se verš Ona rozkazala jim interesnou historii Vyprávěla jim zajímavý příběh Vyprávěla, jim, zajímavý, příběh Vyprávěla jim zajímavý příběh. Катя подмела пол. Катя заметла подлагу. Катя заметла подлагу. Катя заметла подлагу. Официант поставил перед ними бутылку лимонада. Číšník předně postavil láhev limonády. Číšník předně postavil láhev limonády. Číšník předně postavil láhev limonády. Já pozavtrkal. Snídal jsem. Snídal jsem. Snídal jsem. My vypili vody. Vypili jsme trochu vody. Vypili jsme trochu vody. Vypili jsme trochu vody. Он принес им мясо с овощами. Принесли им масо а зеленину. Принесл им масо и а зеленину. Принесли им масо а зеленину. Поставь посуду на стол. Pokládáš nádobí na stůl. Pokládáš nádobí na stůl. Pokládáš nádobí na stůl. Ani vypili čaj. Si dali čaj. Si dali čaj. Si dali čaj. ubrala se stala grězné tarélky. Sklidila ze stolu špinavé talíře. Sklidila ze stolu špinavé talíře. sklidila ze stolu špinavé talíře. Děti naděli palto. Děti si obléknou kabáty. Děti si obléknou kabáty. Děti si obléknou kabáty. Сюзанна пошила себе платье на день рождения. Сюзансик на Рождени нам ушила шаты. Сюзансик на нам ушила шаты. Сюзансик на Рождени нам ушила шаты. Она открыла коробку шоколадных конфет. Отеврела крабицы чоколады. Отеврела крабицы чоколады. Отеврела крабицы чоколады. Я купила молока для молочного коктейля. Koupila jsem mléko na mléčný koktejl. Koupila jsem mléko na mléčný koktejl. Koupila jsem mléko na mléčný koktejl. Джейли zakázal butylčku яблочного сока. Еле-эси обыднала лэхев яблочного джусу. Еле-эси обыднала лэхев яблочного джусу. Мы поискали больше компакт дисков с хорошей музыкой. I jsme hledali další CD s dobrou hudbou. Jsme hledali další CD s dobrou hudbou. I jsme hledali další CD s dobrou hudbou. Vy zapisali svůj oblíbený film na jeho videomagnetofon. Jste si na jeho Videorekordér nahráli svůj oblíbený film? Jste si na jeho Videorekordér nahráli svůj oblíbený film. Jste si na jeho Videorekordér nahráli svůj oblíbený film? Je privil těžolu stati z německého jazyka na češtiny. Přeložil jsem těžký článek z němčiny do češtiny. Přeložil jsem těžký článek z němčiny do češtiny. Přeložil jsem těžký článek z němčiny do češtiny. Она сказала правду. Млувила правду. Мловила правду. Млувила правду. Ребенок научился ходить. Дитя се научило ходить. Dítě se naučilo chodit. Dítě se naučilo chodit. My neznali, kuda chodí naše druzia každý večer. I jsme nevěděli, kam naši přátelé každý večer chodí. Jsme nevěděli, kam naši přátelé každý večer chodí. jsme nevěděli, kam naši přátelé každý večer chodí. My neznali, kuda pašli naše družě. Nevěděli jsme, kam naši přátelé odešli. Nevěděli, jsme tam, naši přátelé, odešli. Nevěděli jsme, kam naši přátelé odešli. Ona řekla, že její nejlepší kamarádka, doktor. Řekla, že její nejlepší kamarádka je lékařka. Řekla, že její nejlepší kamarádka je lékařka. Řekla, že její nejlepší kamarádka je lékařka. A naskazala to je samý лучший druh doktor. Řekla, že její nejlepší přítel je lékař. řekla, že její nejlepší přítel je lékař. Řekla, že její nejlepší přítel je lékař. Já znal, že vy pracujete v ermitaře. Nevěděl jsem, že pracujete v ermitáži. Nevěděl jsem, že pracujete v ermitáži. Nevěděl jsem, že pracujete v ermitáži. Já neznala, že ty pracuješ v ermitáži. Nevěděla jsem, že pracuješ v ermitáži. Nevěděla jsem, že pracuješ v ermitáži. Nevěděla jsem, že pracuješ v ermitáži. Já znala, že ty balíš. Věděla jsem, že jsi nemocný. věděla jsem, že jsi nemocný. Věděla jsem, že jsi nemocný. Já znal, že ty bolíš. Věděl jsem, že jsi nemocný. Věděl jsem, že jsi nemocný. Věděl jsem, že jsi nemocný. My vyjistili, že ona vychází z doma v 8 časov každé útra. Jsme zjistili, že každé ráno odchází z domu v 8 hodin. Sme zjistili, že každé ráno odchází z domu v 8 hodin. I jsme zjistili, že každé ráno odchází z domu v 8 hodin. My выясnili, что в то утро она вышла из дома в 8 часов. И jsme zjistili, Же одошла с дому в 8 годин рано Когда он узнал, что его сын всегда получает отличные оценки по всем предметам в школе, он был очень доволен. И смазистили, же одешла с дому в 8 годин рано. Сме зестили, же. Že... Odešla z domu v 8 hodin ráno. Když zjistil, že jeho syn má ve škole vždy výborné známky ze všech předmětů, byl velmi potěšen. Když zjistil, že jeho syn má ve škole vždy výborné známky ze všech předmětů, byl velmi potěšen. Když zjistil, že jeho syn má ve škole vždy výborné známky ze všech předmětů, byl velmi potěšen. Když on znal, že jeho syn получил pětorku v škole, on očiň obradoval se. Když se dozvěděl, že jeho syn dostal ve škole výbornou, měl velkou radost. Když se dozvěděl, že jeho syn dostal ve škole výbornou, měl velkou radost. Když se dozvěděl, že jeho syn dostal ve škole výbornou, měl velkou radost. Igrať v šachmaty bylo pro něj самым большим удовольствием. Hraní šachů bylo jeho největším potěšením. Hraní šachů bylo jeho největším potěšením. Hraní šachů bylo jeho největším potěšením. myli. Дитяти се не же самие? мє. Дитяти се не же се мє. Дитяти се не лібило, же се мє. Не правда ли это естественно, что мы любим, когда нас хвалят, и не любим, когда нас ругают? Není přirozené, že jsme rádi chváleni a neradi káráni? Není přirozené, že jsme rádi chváleni a neradi káráni? Není přirozené, že jsme rádi chváleni a neradi káráni? to prijetně dělitť padarky ili poločetich Co je příjemnější dávat dárky, nebo je dostávat Co? je příjemnější dávat dárky, nebo je dostávat Co je příjemnější dávat dárky, nebo je dostávat? U přírody mnoho sekretov, které již odkryt. Příroda má ještě mnoho tajemství, která je třeba objevit. Příroda má ještě mnoho tajemství, která je třeba objevit. Příroda má ještě mnoho tajemství, která je třeba objevit. Aby ulšiť svoju reč, neobito zapisywać y analyzirować jo. Abyste zlepšili svůj projev, musíte si ho nahrávat a analyzovat. Abyste zlepšili svůj projev, musíte si ho nahrávat a analyzovat. Aby jste zlepšili svůj projev. Musíte se ho nahrávat a analyzovat. Je to kniha, kterou je možno pročíst v době letních kanikul. Je to kniha, kterou si můžete přečíst během letních prázdnin. Je to kniha, kterou si Můžete přečíst během letních prázdnin. Je to kniha, kterou si můžete přečíst během letních prázdnin. Dle mě bylo большим преимуществом učit se u takového dobrého profesionála. Bylo velkou výhodou učit se od tak dobrého profesionála. Bylo velkou výhodou učit se od tak dobrého profesionála. Bylo velkou výhodou učit se od tak dobrého profesionála. Он очень забывчив, но не любит, когда ему напоминают о его обязанностях. Je velmi zapomnětlivý, ale nemá rád, když mu někdo připomíná jeho povinnosti. Je velmi zapomnětlivý, ale nemá rád, když mu někdo připomíná jeho povinnosti. Je velmi zapomnětlivý, ale nemá rád, když mu někdo připomíná jeho povinnosti. Děděk byl šťastný, že ho привели domů. Dítě bylo šťastné, že bylo přivedeno domů. Dítě. Pilo šťastné, že bylo přivedeno domů. Dítě bylo šťastné, že bylo přivedeno domů. Jane vzpomněla, že ani mnoho rozkazovali její a Misteri Rochesterovi. Jane si vzpomněla, že jí o panu Rochesterovi hodně vyprávěli. Jane si spomněla, že jí o panu Rochesterovi hodně vyprávěli. Jane si vzpomněla, že jí o panu Rochesterovi hodně vyprávěli. Děti byly v восторге od toho, že jich přivedli v cirk. Děti byly nadšené, Же в зале до циркусу Дети были начанные Же в до циркусу Дети были начанные Же в зале до циркусу Я жалею, что испортил тебе настроение. Omlouvám se, že jsem ti zkazil náladu. Omlouvám se, že jsem i zkazil náladu. Omlouvám se, že jsem ti zkazil náladu. Megan byla očin обеспокоена tím, že забыла pokarmit кроликов. Megan měla velké obavy, že zapomněla králíky nakrmit. Megan měla velké obavy, že zapomněla králíky nakrmit. Megan měla velké obavy, že zapomněla králíky nakrmit. Я очень рада, что познакомилась с тобой. I jsem moc ráda, že jsem tě poznala. Jsem moc ráda, že jsem tě poznala. I jsem moc ráda, že jsem tě poznala. Mně žal, že já postavil vás v takovou nelovkou situaci. Omlouvám se, že jsem vás dostal do tak nepříjemné situace. Omlouvám se, že jsem vás dostal do tak nepříjemné situace. Omlouvám se, že jsem vás dostal do tak nepříjemné situace. Je velmi šťastliv, že jím měl udovoljství poznat se s vámi. Jsem velmi rád, že jsem měl to potěšení se s vámi setkat. Jsem velmi rád, že jsem měl to potěšení se s vámi setkat. Jsem velmi rád, že jsem měl to potěšení se s vámi setkat. to zastavil vás Omlouvám se, že jsem vás nechal čekat Omlouvám, se, že jsem, vás nechal, čekat Omlouvám se, že jsem vás nechal čekat. Jack byl očiň rad po znakomice Sefi Jak byl velmi nadšený, že se může seznámit se Sofií Jack byl velmi nadšený, že se může seznámit se Sofií Jak byl velmi nadšený, že se může seznámit se Sofií. Прости, что не видел тебя. Omlouvám se, že jsem tě neviděl. Omlouvám se, že jsem tě neviděl. Omlouvám se, že jsem tě neviděl. Простите, že zastavil vás волноваться. se. Lituji, že jsem vám tím přidělal starosti. Lituji, že jsem vám tím přidělal starosti. Lituji, že jsem vám tím přidělal starosti. Vnímatelně v děvušku, Jack vzpomněl, že viděl ji v kampanii Sefi. Když si Jack dívku pozorně prohlédl, vzpomněl si, že ji viděl ve společnosti sopy. Když si Jack dívku pozorně prohlédl, vzpomněl si, že ji viděl ve společnosti sopy. Když si Jack dívku pozorně prohlédl, vzpomněl si, že ji viděl ve společnosti sopy. Já vzpomněl, jak mě tronula scéna, sviditilem ktorej já stal. Vzpomněl jsem si, že mě dojala scéna, které jsem byl světkem. Vzpomněl jsem si, že mě dojala scéna, které jsem byl světkem. Vzpomněl jsem si, že mě dojala scéna, Терраисом был светком. Все смотрели на девочку, которая танцевала. Всех не на дивку, которая танчила Всех не се дивали на дивку, которая танчила. Všichni se dívali na dívku, která tančila. My jdeme po ulici Schillera. Jeme po ulici Schiller Street. Jdeme po ulici Schiller Street. Jeme po ulici Schiller Street. Nemišajte mě, u mě si čas mnoga děl. Neobtěžujte mě, mám toho teď hodně. Neobtěžujte mě, mám toho teď hodně. Neobtěžujte mě, mám toho teď hodně. Вы нам мешаете, не говорите так громко. Рушите нас, нас, нас не мувте так на глаз. Рушите нас, не млуфте так на глаз. Рушите нас, не мувте так на глаз. Не беспокоятся, он очень устал. Neobtěžuj svého otce, je velmi unavený. Neobtěžuj svého otce, je velmi unavený. Neobtěžuj svého otce, je velmi unavený. Já v komandirovku, pozabot se a syně. Odjíždím na služební cestu, postarám se o syna. Odjíždím na služební cestu, postarám se o syna. Odjíždím na služební cestu, postarám se o syna. Po my často pajom, tancujím i hrajeme na pianina. Večer často zpíváme, tančíme a hrajeme na klavír. Večer často zpíváme, tančíme a hrajeme na klavír. Večer často zpíváme, tančíme a hrajeme na klavír. U nás занятие je de часов. Máme vyučování do čtyř hodin. Máme vyučování do čtyř hodin. Máme vyučování do čtyř hodin. Maje sestra, přijďte si vodně bez svojho syna. Moje sestra přijde dnes večer bez syna. Moje sestra přijde dnes večer bez syna. Moje sestra přijde dnes večer bez syna. Je to zadání na zítra. Je to úkol na zítřek. je to úkol na zítřek. Je to úkol na zítřek. Jděte v dol této ulice. Jděte po této ulici. Jděte po této ulici. Jete po této ulici.